O druhém březnovém víkendu proběhl již druhý ročník Velké ceny Hradce Králové v plavání. Probíhá už druhý ročník. Loni se nám podařilo poprvé do Hradce přivést takhle velké závody. Poprvé se nám podařilo získat mezinárodní obsazení. Letos už jsme o něco zkušenější, takže opět jsme přitáhli zahraniční závodníky. A podařila se nám jedna věc, jsme první závod v České republice, který je nominačním závodem na olympijské hry v Rio de Janeiro. Mezinárodní plavecké závody přilákaly do východočeské metropole českou plaveckou elitu i řadu skvělých závodníků ze zahraničí. Tak dneska na neděli nám přijela Petra Chocová, měli jsme možnost tady spatřit Martinu Moravčíkovou, Pavel Janeček za kluky, určitě obrovská želízka v ohni. Doufáme, že se jim dařilo, Petr Bartůněk v prsařské disciplíně a mnoho dalších. Plavecký klub Hradec Králové patří mezi nejstarší sportovní kluby na území Hradce Králové. Má i velkou podporu města při pořádání takto významného setkání sportovců.